Takže číslo tam opět od dalšího videa. Dneska je tu opět reakce a dneska je to reakce na video Ty žereš hovna. Je to od kanálu Linte Blinte. No a já doufám, že se vám tohle video bude líbit. No tak a zatím čus. 93% rodin má po ránu na směch. 83% někde ztratí minutu času. A 86% prostě jen potřebuje nějaký ten čas navíc. Naštěstí jsou chutné způsoby, jak ráno trochu času ušetřit. Ano, toto je vážně dobré. Ano, pane Linte Blinte. Jo, ovšem, on je fanoušek hokeje, už to tak vypadá. A víte proč? Má dost hokejových věcí. A on je nějaký čaroděj? Asi je. O tom nikdo neví. Ale možná je to čaroděj, co má takovýhle kouzla. A proč má interes s marihuanou, vole? To už dávno vyšlo z módy. A my jdeme dál. Řeknu jen kapu. Až budu chtít mluvit o dětským klukovi, řeknu A nestalo se ti nic? a když budu chtít říct záchlad, řeknu nej. Taky to tak vypadá, že já tebe spadla tyhle, když jsi byl malý. Když jsi byl malý. A proč se ptá kytky, jestli žere hovna? Myslíte, že tohle je normální? Ta kytka se na něho musí otočit a povést mu, to ty žereš hovna. No a jako šarlatapu. Tak vážně tohle na to využil, ano, má to moc chytré, no a zase jdeme. Nezlobím se na tebe. Jsem zklamaný. A zlobím se. Prostě se to tak
Kupujeme bubliny. Ano, to je ovšem gravitace, to každý zná. Tuhle skvělou gravitaci. Dobré video. No, líbí se vám? Jak takové gravitace. Tak jo, to je skvělý video. Takže lidi, jestli chcete, můžete udělat odběr. Já mu nedal, protože to linte blinte. No a jdem si kouknout dál. Nejen kvůli tomu, že to linte blinte. Jejda, vykouzlo mi to z ruky. Takže, prvním bodem diskuze je, hele, to jediné důležité je dnes přece, jestli kapitánův fanklub bude volit Frittles z příchutí červené rebarbory, anebo to bude modrý syrovošpek. Lidi, o jakém Baxovi to zase mluvil? A proč se ptá slepič, jestli žerou hovna? Já bych nebyl takový retard, lidi. Jako ale fakt. No, prostě jeho videa mě štvou. No ne, je to dobrý youtuber, jo. Skvěle to jakoby natáčí. No, tak lidi, no a jdeme dál. Pro všechny savce Volanský oves. Ty vole, co je to za blbečka, že žere klacek? Jako vážně, on žere klacek. Já bych nežral klacek ani za milion. No za milion, jo. No ale jako vážně lidi, teďka tenhle youtuber prokázal, že není chytrý a že má IQ 99. Jo, je to hodně dobrý IQ, ale že by tomu ta 1%. A víte proč? Ptá se všeho, vyžerete hovna. Jo, vím, byla to kvůli videu. Chápu, ale jako vážně, já bych udělal jiný video. Tak lidi, jestli tohle video chápu, tak je jenom o hovnech. Jo a k tomu ještě jedl kytku a jedl trávu. A o té trávě si myslí asi, že je to marihuana. Jdem dál. Ten kluk, co pracuje za Flotem? Ne, jsou i jiné důvody. Chce, aby vyhrali červené. A on je kapitán a řekl, že mám lidem doporučit, ať je volí. Jo? Fakt? Dobře, no tak si s ním promluvíme. Hnedka si
Ano lidi, on chce, abychom dali dislikey a zrušili odběr, tak jo, jdeme zrušit odběr. Dali jsme ho a hned ho zrušíme. Ne, zruš ho. Teď jsem ho dal a už ho chci zrušit. Lidi, mě se bagnul YouTube. Ano, lidi, uvidíme se opět u dalšího videa. No a ať je vám pěkně. A pozdravte mámu a tátu. No tak zatím čau.